Budeš sedět s mámou na klíně, nebo sám? Ukaž to břicho. Sám, ne. Mám to zvednout? Stačí ti to tak, jo. Minule jsme byli spolu. Ferry. Je tam blesk asi. A ještě jednou si, teď tam máme slaná, nebo co to je. Karolínka, co se ti přihodilo? Já možná mají hlátu, co stane. No, a to není.
Could not have a day.